Zdarec lidičky, vypadá to, že tady máme konečný update. Ty jo, všichni jsme na to čekali, ty jo, ve škole ještě ne, na hodině čeknu tu knížku, tady doufám, že to půjde na počítači. Že čeknu tady tu knížku, nenápadnou knihu, a naraz to fakt čine. Takže vidíte, tady nějaká čarodějnice, tajné dveře pro zaměstnance, blablabla. Vítejte, no, ještě tu má své mouchy. Bla, nezbírám opasek, takže potřebuji nějaký opasek, asi. Nevím, jestli tam mají házet epiky nebo ne epiky, nevím. Ale zkuste hodit nějaký opasek. Jestli to je jedno, uvidíme. To je opasek mám koupený. Podívu se, jestli tady nemám nějaký úplně debilní. Nemám, tak ho zkusím tam hodit tenhle. Zbrojírka, čerák a zkusíme tam hodit opasek. No, tam žádná celá 206, hodíme tam opasek. Žádná celá 208 už, To je jako o nic moc nešlo nahoru, takže jako nevím, co to má znamenat, ale uvidíme. Nevím, jestli tam mám házet jako všechny opasky nebo jenom jeden. Zkusím, co to udělat, ještě tam hodím další, teda pokud to tam hodím. Žádná celá 214 už. 216. No první opasky dal žádná celá 0,6, nebo to možná házal opasky furt, no. Ale nevím pořád nějak, k čemu to je. Že tady něco jde kliknout, asi nejde. Tak jo, co máme tady? Hlídka za chvilku končí. A hodím arenku. Volby, se ve volbách novýho. Je tady vypnout bednu, tak tady bude nějaká ta bedna už, asi. Žádné animace, je tady nové pozadí. Zlatý profil dávat nebudu. Arenka, zkusíme tu hospodu za 4 minuty a něco. Podívu se na S20, tam to možná asi ještě nebude, nebo bude. Čarobchod. Tady ještě nic není, vidíte. A mám novou zbraň, mimochodem, mám tady blesk. Což je krása. Takže zkusím to podzemko, když už jsou toho. Ale potřebuju ten. Křídla potřebuju. Štěstí nechci, křídla. Pojďte ke mně. Jo, hodíme si je. Ještě musím shodit elík. Naštěstí, hodíme křídla. Ale nový blesk máme, luxus. Jsem dneska úkolem měl. Tak zkusme gnomuša. Lipuštuša. Jestli ten blesk opravdu funguje. Jo, to musí padnout. 3 mega. To má mnohem lepší rozsah. 1 mega. Pojď. To už moc. 1 mega zase. Ne, pojď dole. Potvoro 1. Čekneme to, jak to vypadá. Mám tady hezký blesk, ale pořád. Kritiky háže. Má to lepší dosah než ta minulá hůlka, takže by to mohlo být tak silnější trošku. Ale že by to nějak extra pomáhalo. 1,7. To je všecko kolem 1 mega. 3,5 mega. 2 mega. Ještě dáme jednu. Potvora. Tak už by mohl být ten úkol. Zkusíme arenku tady. Millhouse, čus, pojď. Na tu potvoru to nepadá normálně. Ty vole. Proč ten gnom už prostě nepadne? Co ještě úplně spocený, jsem teďka doletěl ze školy. Tak jo, jak máme ten úkol, ještě 2 minutky. Zatím zkusíme FV neoficiálně.
Očaruj svou obuv, bla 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 bla. Ukázka update, to víme. Jak to vypadá? Dáme čarák, knížku. A jo, ale to bude asi bude 100%, ale nechápu, co se stane, jako jak bude 100%. Jsme asi všichni zvědaví. Dáme ještě jednu. Čeknu S15. Jestli to není na S15, už aj. Tady ještě nic není. Takže nevím, proč to S1, mám jasno S1 tady otevřený. Na S1 je update. To jsem na rea. Vypadá to, co? Je to jenom pozadí, ale update nefakt, jo tady je, knížka pod tým. Že nás boty hledáme, boty lidi. To je nějaké botáre, tady jsou boty. Ale pořád nechápu nějak o co go. To asi nikdo. Že nás je 14. Nevím no, jako hážeme to tam jak debilové všichni, ale prostě nic z toho. One admin update. Musím na ní kliknout, to jako jsem nějak pochopil, ale... Pořád nechápu, co z toho. Si ho dáme jindy, ale blesk máme, takže to je paráda. Jedem. Hospoda, půl minuty. Dáme se arenku, Bobermana. Třeba jednoho. Pojď. A bam. Nice. Hodíčka. Hospoda. 5, 4, 3, 2, 1, bam. Jsem měl hodinu, tyjo, jsem ani prostě ten blesk tady nehodil, kurňa, jsem mohl ukázat, že mám úkolu. No to je fuk. Tak jo, co tady máme? Tady by... Tohle nic. Úkol taky nic, záchod vypadá pořád stejně. Ku podivu, takže zatím, co jsem si všiml, je ta knížka. Ten nabývá celkem. 276. 278. Už na pásek házet nebudu, ale... Fakt jsem zvědavý úplně, co z toho bude, no. Tak uvidíme. Takže... Tam je cech. Pod zemkorem, zase napíšu, nevíte někdo, co s tou čarodějnicí, jak to bude fungovat. Přečtem počtu, jsme přečetli už. Tak jo no, tak lidičky, až budeme vědět víc, já konkrétně jsem teďka doletěl, takže nevím. Tak když tak uděláme další videjko, takže zatím teda, když tak hoďte palec, jako nevím, jestli jsem první, jako do toho určitě hromada lidí natáčelo, ale zase ne všichni paří na S4, na S1 to třeba, jo, vyjde taky vlastně, na S1 až S5 by to mělo je teďka. Na německým by to ještě mohlo být. 27 německá. Jo, tady to bude taky. No, už tady vidím nějakou kravinu. Hajt, křížek, nechci nic. Zbrojírka, nic. Tady nám jde úkol, to se vyprdnem a dáme hospodu. Volby. Vypnout bednu, když ji nemám zapnutou. Čarobchod, volby vypnout bednu, to říkali, že budou možná nějaké animace možná během těch úkolů, nebo něco takového, jsem četl, kdysi. To tady zatím nic není. Hubičkář, pevot, to nic. Čiknem cech. Už jsem natočil info od updateu. Nejtus mě předběhnul. Tak jo. Takže, když tak pak čeknu nějaké videjka, co je novýho. Já tady zatím se objevil asi tu knížku.
Takže uvidíme, co z toho bude. Tohle něco taky. Třeba tu jeho kouli bych si mohl vzít. Nič. Nič tu nie je. Fajn, takže... Zatím to je teda... jak by ono tady ten update je, že? Ale já myslel, že nám to řekneš ty. No teda taky, ale jsem teďka došel. Tak jo. Takže stahujte palec, po případě odběr, za chvilku. Za pár dní pojedeme Little Johna. Takže určitě koukejte, sledujte a já se s vámi zatím loučím. Čus!